Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem z nějakého důvodu dostal chuť na barda. Tak si dáme po dlouhé době supporta, teda respektive já nevím, kolik jsem teďka toušel supportu v poslední měsíci, myslím si, že tak možná jednoho nebo žádného. Dám si, že strašně málo, já teďka sapa vůbec nehraju, že k tomu, když čekám, moc nehrajeme to lolko, tak dáme si barda jen tak úplně for fun. Shenozo a Lucian, to bude zábavička. To už se těším, kluci, až tady na nás naskočí ten Shenozo. Já jsem mimochodem přemýšlel, že si vezmu exhaust na toho Lucna. Možná malinko teďka litu, že jsem ho nevzal. Asi by to docela bodlo. Přece ho nejenom na toho Lucna, ale mají takový úžasný uchvatný tým, že ani nevím, proč jsem si z jakýho prapodivnýho důvodu. Tady máš, kluku, aby se neřeklo. Aby se neřeklo, škoda, že to nebádám. Kdyby dostal za půlku aspoň. Kluk jeden šmajdl fácky. Tak mají, vnímají Singera s Ignitem a Ghostem, jo, okej. Okay. Sebere na Singera. Tak je nějaká nová to. Jsem naštěstí Singera neviděl ani, nepamatuju to, se divím, že to kvěško teda neletělo. Jako, Adam je většinou takovej ten týpek, který za tu misku má tak obrovský štěstí, že reálně to není ani možný. Jeho kvečka, co tam občas jako zaletí, to absolutně nepochápete. Adam má normálně štěstí začát, že on už poprvé hrál misku, tak reálně ty jeho kvečka, kam to zatáčelo, to bylo normálně jak hackování tady, to byly skripty obecný, pojď sem kamaráde, já jenom potřebuji hlavně toho, no, hlavně nastakovat naše úžasné zvonky, jak to nějak potom vypadá. Pak jenom nemůžu ti dát to. Mě docela znervozňuje ten Shen, to jako ne, že no. To jako ne, že ne, tohle celkem šlo, ok. Tak se kluci pěkně zatáhne, ten má taky ignite, že jo. Ok, tohle ne, hlavně jak nevezmu tady to, víš, já jsem neměl vizi zrovna. Jaj, jsem si tam klikal tu verdu, jakože pohoda, a najednou, ok. Dobře, a jinak jak, nejlepší bylo, když jsem si teďka chtěl do toho kakajíčka tady, nebo co to mám. Tak jsem si klikl na toho minionu, ani jsem se tam nebudu doplácat nějakým způsobem. Dobře, a uklikávání bude asi velký, no. Já normálně to, když si dám tak den pauzu od toho GTAčka, od toho lolka, tak se úplně jako cvaknutý a poslední dny to vypadá, no. Poslední dny to vy... tak to se divím, že to, OK. Dobrá. Jako Adam je docela v pohodě tady, to tak vypadá. Já si to asi vezmu. Já si to klidně vyčořím. Toho Lucna zabijeme. Myslím si, kolik mám, 60 many. 60 many potřebujeme 120, 120 na dvě kvéčka. To půjde. Musím trfit jenom jedno dobrý kvéčko. A jsme doma. Dobře, takhle asi ne. Takhle to úplně nedopadne. Hele, ten. To Adam klidně se do něj může to opustit. Jen teda, proč ten bude zde tak moc jako do mě. To trošku nechápu. Měl jsem s tou chutí flashová. To kvečko od toho Lisena, to bylo legendární. To bylo skvělý. To bylo tak ultimátně uchvatný kvečko, on to zahrál jako já. To se každému stane občas, ale bylo to úplně uchvatný. Já reálně si myslím, že si to ani nevšim. Protože hrál to QQ taky rychle, že počítá s tím, že to prostě trefí. A netrefil, dobře mu tak. Může by ten týpek čel, tak byl hodně velký sebevražený blázen tady. A nech mě být kamaráde, nech mě na pokoji, nebo... Jako držíš to sice docela pěkně, ale jako... Bych úplně jako nedělal, to je docela... Co se snažil dělat? On jako chtěl odpoutat ty miniony právě, anebo chtěl... Ej, já vůbec nevím, já jsem totálně zmatený, já si to možná vezmu takhle, ale... Já si vezmu jenom hápka, protože si myslím, že jakmile mi půjdu olin, tak chci jenom přežít, ale... Já nevím, jestli ten Lee Sin chtěl pohlídat tu waveu, aby mu nešla pod věž, anebo jestli fakt myslel, že... Počkejte, teď jsem úplně zmatený, to nevadí, jako nějak se tam úplně zamotá mezi kamerina, počkejte, já se zapnu na ty. Naše zvonky, bo co to u tohle skinu vůbec je? Jak se tomu tady možná dávat, to jsou nějaký ledový kry nebo něco? Nebo jak to nazvat? A dáme já tamhle, já budu. Kolik nám chybí, tohle nám ukazoval vlastně, kolik nám chybí? Počkejte, tři, dva. A jak říkám, barda už jsme nehrali taky tak dlouho, že mu to asi tak nějak bude vypadat, no. Možná trošičku, a pohodka. Máme nastakováno. Superý, no. Počkej, já tady jenom projedu, tady profrčím, dáme si semka jeden healeške. Kdyby náhodou se tady do nás obuli a pustili, co se máte už koupený, jo? Jednoho longsworda. Hle, dává o jednu longsworda víc, to můžeme vyhrát, to je pohoda. To už jsme úplně, on to má tady odhrděný, ok. Přece se nebojíte našeho Kejnoslava teďka. Kdyby na tom jedu byl nějaký to. Nějaký first button, no tak. Kluku, musíš nám je dávat bacha, Lucne, protože já reálně netrfím podle mě ani jeden spell. Jakože doslova do písmene. Já jsem tak totálně mimo, mi přijde. Že třeba predictění nebo tak něco, jako na včerejším streamu jsme něco občas. Já mám toho relika vlastně, jajc.
To je takovej nezvyk, já jsem to úplně zapomněl, že se teďka bere ten relik na všechno. Ježiši Maria. Nebrutálně se zapomněl teďka samozřejmě, to už jsme dávno. Pohoda. Se dřív nebralo, že jo, relik na barda, to mi úplně vypadlo. Myslím si, že jsem si ho koupil, že se to teďka bere skoro na všechno. No jo, no, co se dá dělat? Co ty? Co ty kluku? Co tady do toho obouváš nebo ne to? Tady zabloukuje jeden jediný minion. Ale pust mi na sebe kluku jeden, všechno v pohodě, ty čekáš na toho lísta nebo co tady jako tak jako se šmatlaj. Vypadá jak kdyby tady na někoho čekal, než mají delfáci ušatí. Ten už on tam nebude, ok. Dobrá. Reálně pod sebe došáhnu, já na něj nedošáhnu. A na tebe došáhnu, to víš jo. Ne že bych neměl damage bez té pasivky, ale v pohodě. Jakoby se nic nedělo, dámy a pánové. Tohle je taková, tohle bude hodně chill game. Potom si tam hodíme nějaký dobrý duo v ultimáce, jakože Adam vylutí a já zalutím všechny, nebo tak něco. Se vsadím, že se reálně prostě stane, s tím úplně počítám, což bude strašná konfesta, ale... Aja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 j
On se Honza podle mě ani nedívá, jak tam vypadá, ale oni to možná... To má škoda, že Honza neflashnul s kinkvajíčkem, by ho zabil podle mě. Já nevím, jestli měl range teda, to nevím, já jsem to úplně tak za stolik úplně nevnímal, ale reálně si myslím, že to by bylo cool. Nebo úplně v pohodě. Já mám takový nutkání tam zajít za tím Singedem, ale to je blbost. Ale úplně strašně mi to nutí, úplně neuvěřitelný. Nevím, z jakého důvodu stavím Shurelku asi, abychom se potom dostali na pana Singeda. Si dělám srandu samozřejmě, Singeda tady hodit nebudeme, to nejsem blázen. Jak si tam dělá, co chce, to mám úplně na salámu. Ale jsem rád, že jsem to odnesl předtím jenom já, stejně Adam má větší farmu, takže to je asi ve skutek vlast tam do toho kluku jeden. Když netrefíme ani tunel, tak je to blbý, no. Se potom hraje blbě ten Bard. Zas tak dlouho jsme to dlouho jako neopustili, abych házel takhle close jako. To je zajímavý, zajímavý, dobře já, nevadí. My se tady zhejtíme, ale to je v pohodě. Ne, mlaď to tam, jelej, přidej, já tak spítení. Ale já budu mít další tempo shit, já mám toho relika vlastně. Má toho relika potřebu. Já toho relika hlavně. Budeme se podat na mate, nebo někam. Nebo tady potkáme toho Lee Sina. A nebo tady potkáme tu Orianu! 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 Tada, para, ty už nemáš flash, ty mě nech na pokoji. Já si musím flashnout to. Bohužel. Nevěřil jsem tomu, že bych to dodžnul, no. Ale tak má tak půlku hápek. Takže de facto OK. Zase tak špatně to nedopadlo. Reálně ta Oriana... Ona s tím počítala, ale ona tam verča bude mít ještě Kejna, takže by to mohlo být v pohodě docela. Bude kontrolka, OK, nice. Dobrý odchyt. Jsem se trošku bál, že tam bude ten líc, teda jak se tam verča šla postavit, tak už jsem úplně viděl, že to bude nějaká špatná karma nebo něco, ale v pohodě. Co tam ten líc na tom to podělá? Chce tak neuvěřitelně nafigit pana Singera nebo co? Jako nejde nás obcházet ten šer. For some reason I maybe kill you. Can you end fast? OK. Jako reálně Orianna, Shen a Singed jsou... Já jsem se netrefil, já jsem viděl, že dává hit flash, to mohl být úplně free kill. On to když podle mě nevěděl, že o něm víme vůbec. Tak oni jsou nějací ratmastři nebo něco, tak se vím, že to tak jako rychle chtějí jako zdávat. OK. Však pohoda. To jsou jen takový blbý keci a ona bude v pohodě, ne? Já mám si takovou chutí, jak mi blikne ultimátka ho vylutit a rovnou hojí toho Shena, když mi předtím chtěl takhle zabít, čo haják jeden. Tady je ta kontrolka, já bych to tady hnedka zkouknul, když už jsme tady. Mám takový blbý jako tušení, že tady bude ten Lee Sin. Ale snad ne, není tady, na tom topu ještě nebo co? Kde je pan Lee Sin? Ježiši, Shenozor, bylo tohle to nutný? Bylo to nutný to tam házet znova? Ale Shen damit. Jaj, oni půjdou s Heraldem na mid asi. Oni půjdou asi s Herošem na mid. Mám takový tušení. Já tam hnedka zaletím, no momento. Nebo půjdu na top. Můžete mi říct, kde jsou? Já jako nemám ještě mobility, já jsem takový trošku hlemejšk. Zatím. Šel na botu, OK. Tam je dánky, tam co, Riana, jako. Když tam se na to midu vůbec za mnou nechodí, holka, vůbec za mnou nechodí. Jsem šel, on nešel back. Jsem se nedíval, jestli tady zalazil do křoví nebo ne. Docela blbý, no. Je tam, OK. Děkuju za napingování, aspoň víme. Právě jako nebyl úplně jistý, no. Ještě jaký tady takhle fouknu jednu, aby se úplně neto.
Kamaráde, ty jsi nějaký nemocný nebo tak něco jako. Jsi nějaký jako cvaknutý. Mě asi jako zabije, no. A nebo nezabije. Jsem čekal, že by jako, že to stihne. Čekal jsem, že jo, ale jsme prý v pohodě. Dobrá, dobrá. Adam má ještě k tomu double kill. Ne, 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 hlavně já teďka nevím, jestli působí ten. Jestli, počkej, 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 počkej. Jsem nevěděl, jestli působí to moje, ta moje posivka z toho auto a takové, jak jestli to může říct relika nebo ne. Jsem teďka byl úplně takový jako brain lag nějaký. Jestli si vůbec nebyl jistý. Se to všichni budu, že tady bude ten listening tady, nebo pouštěl toho Heroša teďka. Neměl ho ten syn, že ten byl. Já odcházím. Musí je pomoct na tom, když to snad zabije, ne, co? Nezabil by je. Já myslím, že by je zabil. Tak teďka určitě, počkejte, já si vezmu ty obrody tým a hnedka tam budu, jo. Už letím týmem, mě vůbec nepotřebujete, ok, pohoda. Jo, mě to ani nepotřebuje, tak to je v pořádku, ne? To si dáme takový chill, já jsem původně chtěl dokonce i umy, já to jsem si říkal, že to už by byla úplná jako chillová game, že to asi úplně jede, že by to vypadalo úplně dobře. Ale pak jsem si už řekl, že toho supporta bych po dlouhý době mohl dát nějaký, jo. Trše jsme včera hráli v jungli, že jo, for fun, tak toho jsem úplně nechtěl, to by, to už asi stačilo, nemusíme mít trše v každý to. Každý den. Tohle ti vezmu, jak to máš. No, skýhne to, ok. Se mi zdálo, kdyby tady ten Shen čekal v tom křoví. A nečekal v tom křoví, ok. Ale Vardu se tak jako byl tady. Aha, on byl na tom midu, ok, pardon. Počkej, on byl pořád ještě u toho topu. On jak naprotil na ten top. Což nevím, jestli se stihl dokázat tím chodem. To jsem si úplně nevšim. Já bych chtěl relika, ale nemáme relika, nevadí. Pojď, Max se podat Ečko jako další spell. Ježko říct. Máme, je. Yeah. Pane Shenozo, pane, Alisin, Adame. Tohle bude velký špat. Reálně zkusíme zabít asi tohohle, hele. Asi tady umřeme, on nás jenom kopne, ne? Jsem se tam zatím Adame už neměl vracet, ale bylo to close. To jistě jsem skoro vzal. Já jsem si z nějakého důvodu myslel, že bychom zvládli utíct jako tudy při zabití toho Lísina, ale to jsem si jako strašně věřil. To jsme úplně neskyhnuli. Ale aspoň to ono, aspoň ta Vrča nemá teleport, když nic jinýho. Škoda, že tam nebyl, no. Taky bych jako malinko čekal, když tam dali tu kontrolku, že tam bude stát. Šutek jeden ušatej. Ještě mám ani jeden i ten pořádně, ok. No. A stejně jsem si možná mohl vzít ten, tu redemption, ne? Asi by nám to pomohlo víc. Já tam jako hnedka budu. Počkej, Honza už teďka solo na toho Singeda, jen to ne. To se nesmí stávat. To se nesmí stávat. Já už tady budu, to tady Adam mohl vzít, já už běžím. Já už běžím. Už du, no tak tady nemusíme. Stůj tady kluku. Superino. Já nevím, no nemají tady náhodou ještě to. Mají tady red buff. Mají tady red buff, sice teda, no tento. A to nevypadá úplně jako šťastně, no. Já se na to budeme muset za chvilku asi podívat. A když jsme tady, tak bych možná zabil tu Orču, co? Když ona mě one-shotne. Ona by mě reálně jako one-shotla, ale jestli půjdeme spolu tady s Kainem, tak věřím tomu, že bychom to mohli zvládnout. Já tam půjdu, hele, já to zkusím. A, ok, tak jo. Tak pojde, jsem teda čekal, že tam bude stát a že nás bude chtít vyloutit. A tady, když ne, tak nás, aspoň nemá flashando. Na náš další tady výpadek, hele. Za minutku jsem zpátky. A já jdu pomoct tomu Adamovi. Potom nechám samotný, on tam bude ten Shen zase, ne? Nebo ten Lee Sin. Ten Lee Sin s tou Orčou, jako všichni mají nějakou deka tendenci chodit na bot, ne? Tuhle tu game. Se bude hrávat většina na botu snad. Počkej, to si s dovolením vezmu já, když tam máme zombíka, než bychom ho potřebovali. Už tam máme klasickou vrdu, ale to nevadí. Já chci hlavně tohle, já nechci Adamovi pokazit ty miniony, ale potřebuji reliknout. No až jenom semka běží zase. A Oriana taky, že? S tím Lísinem. Já jsem kam všichni chtějí chodit. Ať si dají to nějakou ramku na midu, ale my nepotřebujeme zase tady takovouhle. Nevím, takovýhle kamarády na tom botu. Já myslím, že nám stačí bohatě ten Ocean s tím Shenem. Jako Adam, až si potom půjde nakoupit, tak to bude hodně velká pecka. No já si myslím, že tady ten Lísin. To přijde nějaký divný, že by se takhle ultimátně jako vytahovali. Když by tady nikoho neměli. Působí to na mě jako všelijak a úplně tomu moc teda nevěřím, no. Co si budem. Na Lee Sin umidu, ok. Tak oni si pořád asi ještě věří, že nás můžou zabít. Což teda nevím. Úplně moc teda chlapci nevěřím, že byste to zvládli, ale... K
Kecat vám nebudeme. V pohodě. No taky nebude muset pomoct na tom topu, no. Než tam zalítnu já. Že tomu tady máme tu Renu nebo někoho zase, že jo? Jajajajajajaj, lísin. Co ten tady zase vytváří? Zmetek jeden. Pane, to od vás nebylo vůbec hezký, jako. Hej, snad nás nemůže jako endnout singet, ne, do pytle. Jako singet, reálně, jako já vím, že na tom to byl heroš, ale jako singet. To snad ne. No blbý je, že tam nemáme jako... To neskynu. To nemůžu stihnout. Takže to jste neměli úplně fajtit, si myslím. Tam umře minimálně jeden, možná oba. Co to je za klo... Hej, já si ale reálně myslím, že ho tam Honza teďka nechal jako. Já to nemyslím zle, ale to se mohlo vyloutit. To jsem určitě mohl vyloutit, nevím, jestli má Ečko nebo nemá. A to jsem mohl určitě vyloutit teďka toho Šena. Já jsem ho teda neviděl úplně, jo, ale... Mělo by to možná... 70-21, jeden tich, ok, byl tam. Super, no, už jsem se malinko bál teda, co si budem, já nevím teďka. No nic, tak vezmeme tuhle věž a půjdeme bránit asi inhyp, no. To tak vypadá trošičku. A nebo taky ne. Zůstat, aaaah! Bude kopat mě, ne? Kopni, jasný, kopni mě, ale jsem mu to kvěčko asi dávat neměl. Asi ne. Ne, Adam ještě heal? Kdyby dal ten heal, tak bych ještě chvilku přežil! A možná bych tam dal i to... Hej, ale... Ten Lee Sin už podle mě kvěčko měl, jako. Já si myslím, že ten Lee Sin už to kvěčko měla, že ho nechtěl netrefit. Takže ještě víc, nebo já nevím. No, co se dá dělat? Máme šurelku, bude, hele, budeme uchýkat, budeme lítat, hele, sem a tam, já nevím, asi vzít ještě redemption netka. To nebude zajímavá game, je to sice 10-10. Ale reálně to vypadá spíš jako, že by to bylo jako 1-10, protože naše báze už trošku jako dostává poťukáno tady zlehka. Na to žádnou 18, co tady zase vytváří. To kdybych věděl, že tady... Já on koncevka. Wow, wow, Jidneku, dobrá práce. Vůbec jsem si nemyslel, že jsem na tom tunelu už klikl. Vůbec ne, to jen tak vypadá. To jen tak vypadá. OK. Tohle bude asi hodně bolet. Nebo taky na chvilinku, já jsem si původně myslel, že zabiju tu no. Teda ne, že zabiju, že ji odchytím. Ale pak to bylo nějaká opak, pak se mi to vrátilo jako totální bumeranka, jako úplně nahned, ale jakože úplně. Ježiši, jsem ani nečekal. Třeba mu tam dali otak, okej. Okay. No, tam ani nejdeme, tu kašlu. Drakka jim necháme, odevzdávám, vzdávám se. Je to ten černou zase někde nebo ne? Ten černý mi reálně přijde, že on když tam neskočí s tím EQ. Takže mi dá úplně strašně velký damage, jako na ty, no tak na ty auto taky logicky, ale... Na to, co má zabil, to mám takový divný, jako hodně divný pocit, že mi dává teda neuvěřitelný pecky. Co si budem? To defneme, ne? No, to defneme. Ale mese. Trefil jsem ho. No, možná mohli i... Oh, OK. OK. Aj, kaj, kaj, ta krajta zase tady nějaký šotek, to je ta Oriana. No, tak Adame, ahoj. To asi jako ahoj, no. Co si budeme? Jajajajaj, no tak ty moje ultimátky a všechno to teda vypadá. I když jako to už nabíjí zrovna chytnu, to zase ne, že ne, ale... Mě bude tady David nebo co? Já odcházím, Šenec, zůstaň si tady, pro mě za mě si tu věškyně vezmi, ale je mi to úplně jedno. Je mi to úplně šumafuk, jakože totálně šumafukincon. Vezmi si to tam. Já jdu stejně možná zabít toho, on ten sníž, že to umřel, ok. Nevím, to jsem, teďka jsem se ani nedíval. Na koho umřel, na Kejna asi, nebo na Verču, nevím, na nikoho. Co si dáme, já jiný se pořád staví na toho Barda. Barda, už jsem skoro chtěl říct Brenda. Jsem úplně takový výpadek zase nějaký totální. Nechápu, jak je to možný, ale je to evidentně možný. No. Co budeme dělat jako? Na figinej, no Lee Sin moc ne, ale ta Urča teda bude kousat jako blázen. Ale ta ty killy má jenom z botu. Ta Urča myslím, že má všechny killy země. Má všechny killy země. A z Adama. Že jo? Já si myslím, že jo. Reálně věřím tomu, že tomu tak je. Což ta není moc fajn. A mě se vůbec to nechává, že okej. Okay. Děkuji ti mi pěkně, budu mít 11.
Já hlavně potřebuju si tady vzít ty zvonky a neodevzat přitom ještě při nejlepším ten blue buff jako. Ten bych si chtěl, jo takhle, ok, jsem se ani nevšim. Ten bych si chtěl nechat, já tady s dovolením ještě ti hodím toho relika. Pomorada, nech to, já to neskynu. Ne, tak jsem se na to těšil. Na pár goldů z toho. Nepostarám, kolik on má, tak má 5-3, ale to tam smázneme kohokoliv, ne, co? Tam nějaká Urena, to je na jednu ultimátku, tak jde o to, jestli vyultí Adam z dálky, anebo jestli ta Urena vyultí Adam a smaže ho. Potom uvidíme, kdo koho zabije, asi předpokládám. Tady teď já ten Lee Sin dopit, tak kamera, já tady dávám vlky jen tak jako lážo plážo, víš? Co ten šotek jde dělat jako? Jestli to stihne? To asi nebude... Je to bude docela close, ale to já neskyhnu asi, nebo jo? Neskyhnul jsem to? Už jsem se takhle, jsem to vzal já, tak mimochodem. To bylo hodně risky, že? Jsem už čekal, že tam... Kde je Singed? Kde je Singed? Tady je Singed, dobrá. Tady je Singed, za mnou byla Verda, to teďka nechávám úplně na pokoji. Jsem se netrefil. Já mu dám jenom heal, ať se trošku naspíduje. Dobrá, asi co ho mám já, tak nás jezdí, ale. Když se tady musíme starat o Singeda. Jak se musíme starat o Singeda, letím na ten bod. Teda já letím na ten bod, já jsem říkal, že tady jsem s Adamem. Adame, já potřebuji healfe tady, malinko, jen tak zlehka. No, Verča, taky potřebuje healfe, tak já počkám, ne, tady jde to. Jaký jenom slav. Já jsem vzal ten Shen zase. Ten Shen si z nás tady dělá dobrý den, ten jako tady lítá po, na tom topu. Ten si tady lítá jak chce a může si to dovolit, já jsem úplně levý, já to už na stejně v životě nezastunuju asi. A když ho, tak jsem tam sám, z jakýho důvodu. Je tady ten už nebo není? Šel až jako do báze nebo co? Jsem si jako myslel, že když už si předtím tak jako malinko dovolím na tom botu, že by tady třeba i zůstal. Myslím, že si nějak rozpovídal, hele. A na to, že hraje Singera. Ježmarja, jsem to. Nevím, jestli mi nezdál, že bych tam měl mít zvonek. Asi ne. Evidentně ne. Kde je ta Urča? Urča odešla, ok. Já si jdu sbírat zvonky, ale no. Já si tady týme budu jenom chytat zvonky a k ničemu mi asi neužije potom. Dám auto a tak někomu za půlku. Asi těžko, když nemáme to. Já jsem si taky původně chtěl jít barda. Nějakýho trošku full AP. Když jsem viděl ten jejich tým, tak mi to jakože docela rychle přešlo, že bych si dal full AP barda, tak jsem si ho dal klasicky a právě takovou tendenci, že bych měl mít damage, ale logicky ne, když tam mám APčka. Jsem chtěl nějakou takovou gunbaidu, leechbaidu a takovou nějakou srandu, ale teďka ne. To až někdy příště, hele. Je! Tak tebe jsem se jako ultimátně lekl, jakoby, ale jakože strašně moc. Jakože strašně moc. Já teda jakoby nevím, jestli se na to dostaneme, podle mě reálně jakoby jo. OK. Můžeme teka, teďka už mu dát tu šurelku klidně. Myslím, že jsem vydal i Kejnovi, ne? Reálně věřím tomu, že jo. Sice teda máme to toč, ale co ten top? Co tam já ten Singer? Tam Singer tu s tím ukončuje game jako. To je úplně nemyslitelný. To je ježiši, to je moje, ne, není to moje verde, OK. Nevěděl jsem, já jsem se nedíval, chlapci. Nějak jsem trošku zaspal, ještě Shenozo tam do toho ultí, jajaj. Já teda jako běžím, no, ale to je asi uverino tady. Zkusíme potom chytnout aspoň, jestli půjde ještě Kejnoslav, počkejte, já jim tady nadběhnu. Oni třeba nebudou vědět, hele. A nebo mě tady zabijou. Buď to mě tady zabijou, Shen nemá Ečko. Já tam nejdu. Kašu na to, to byl smělej plán, jako fakt jsem chtěl, ale ne. Your top is now. jo, Singede, povídej si. Jen si vdyk na ostatní linky. je mi to úplně jedno, kamarády. Co si postavíme? Já bych reálně zvažoval Fire Rapida. A já to možná udělám. Já vezmu Fire Rapida. Yep. Dáme Fire Rapida. To se dřív občas bralo, myslím, že už se to moc nebere. Dřív byla ta možnost, myslím, že byl asi jiný support, na který byste si občas vzali Fire Rapida. Jakože nemyslím si, že tam byl ještě někdo jiný. Nebo Deadman's Plate, tuším.
že taky není úplně to, ale oni nemají za stolik kádeček a to mě úplně nějak jako nežene. Ale abych mohl tam spamovat tu pasivku, no nějak pořádně. A nemusel k tý Orianě jít úplně nablízko, aby mě mohla vylukit, stejně mi dokáže odlukit na tu zánost Ferrapida, ale víte jak. Je to malinka to bezpečnější. Tak si že tako si tady jde pušovat týme a úplně teda, úplně se necítím tak, že bych to tady měl defovat, jo. Jako jen tak, to jen tak jako zběžně bych chtěl jako podotknout. Bych to z Angela bych možná zabil i já. A to je co, oni dávají Barona ještě do toho. Tak jakože oni můžou, že jo, když tady tenhle ten Schmeidalf si ho tady jako jede, že jo. Já teda musím to asi neskynout, ne, neskynout. Bude škoda, jsem si měl vykáskyt už předem. Jsem asi mohl, ale tak Honza aspoň zabije, ne? No to určitě to musí za. Tak to tady je do toho Singena. Je tam do toho Singena. Já už nemůžu. Skvěle, ale jako Adam. Tam docela požije Phil, dobrá, jinak báze jako. Báze to tam trošku, tam to malinko klepe na dveře. To jsem podělal, tam stačilo si hodit tu Redemption dřív. Myslím si, že to stihnu. A on jako mě trošku zradil ten Ignite, no spíš asi nesu kolik jinýho od něj. Myslím si, že já ho vošku, počkej, on mi dal Ignite. Dal mi Ignite, ne? On mi tolik dal jako na to kvečko. Mně se zdálo, že jsem měl Ignite, ale asi ne jako, evidentně. Rito mi říká, že jsem Ignite nedostal. Takže jestli takovou raketu jsem dostal jako z toho, tak jde docela dost AP, no. Na to, že jede Singera. Nebo nejezdí si něco trošku to, něco víc tanky ještě. A nevím, to jedno, nebudeme, já zimě v živu nebude Singed main, ale já Singed no, to nefunguje. Víte co, já tady jenom takhle jako prolítnu, jestli tady něco nenajdeme. To zase ten Singed, nebo ne, kecám, když to má jenom Orianna Trapper, co to říkám za odbosky zase. Nejenom, že bychom aspoň dolítli zabít tu Orču, když už nic jinýho. Tady je Singed zase, aby toho prý nebylo úplně málo. Na Singera se těším, ten je prý skvělý. Ten hlavně reálně my musíme zabít Orianu a ještě tam mezi nás bude běhat Singer s její koulí potom ve fightu. Myslím, že to asi nevyfightím, až budeme fightit 5v5. I když zase Verča a Adam, jako Adam ten je ultimátně fitle jako. Adam to je ultimátního vaďák. Dobře, tohle je teda moje v tom případě, ještě nikdo není. Pojď, utěkaj. Ona si ten fight 5v5 už ale asi nikdy nebude, že? Ale že by, buď to půjde dopředu a možná to stihneme, co? Neskyhneme? Jedem. Ok, ona vyvukila tam vzadu někoho. Já se tam dívám za Verčou pořád ještě. To asi nestihneme, že? Hele, jak ji tady hodím potom, no tak to asi úplně... To asi jakoby ne, i když ne, ok. Je! Čau kamaráde, my jsme se dlouho neviděli. No to je úplně jedno, že jo? Protože oni nám budou pušovat ten top. Já jsem si myslel, že ho mám jí potom pomoct, já jsem ho tam asi měl nechat, no. Tudle prostě, my jsme reálně prohráli na to, že nás Singed upušoval. Ok, no, co se dá dělat? My si barda moc neužili teda, dáme si někdy jindy a dáme si znova barda, ale pojedu ho trošku full AP. Chci reálně, jako aby to nějak vypadalo, ale zase počkejte, ten Ferrapid, kdybychom teďka měli toho Ferrapida, si myslím na tom botu, tak bych na tu Orianu asi došák a nejspíš bychom ji zabili. Já fakt věřím tomu, že jo, myslím si to. Ne, že by teda, bonečně konec nebude, jo, ale reálně si myslím, že tady nemám moc co dělat, no. Mají strašně moc tanku, až je ten šedý, když budou kýt tu Orianu, tak já bych tam potřeboval mít Verču nebo Adama, aby jsme to zabili. Teďka jsem tam byl s Kainem, který s Darkenem nemá zase takový damage, aby je to smazali přes ten Shen Shield obrovský. Vidím, ale všechno vezmi, nechám jim toho jednoho Infernala, asi předpokládám. Já nevím moc co dělat. Že tady ta se na nás tady bude dívat, ok. Jako mi se reálně moc jako ultit nechce, jo. To si nebudeme nalhát, protože tam jsou stejně v pěti a stihli by přijít. A ten Shen má podle mě už možná zpátky cooldown. Ne, že by teda měl malý cooldown, ale myslím, že už možná uběhla docela doba. Na to bychom si mysleli, že ta ultimátka nebude. Tam jsem to hodil z nohy úplně naopak. Chce tě hodit kvěčku, když jsme třeba dvojitý kvěčku potom podnuje a udělal jsem to úplně. No. Co se dá dělat? Co ten Lee Sin jede vůbec ukaž, ne? Lee Sin jede teďka Dead Zen, co? Okay. Tak to potom taky nezabijeme už, ani já, ani nikdo jiný. Pořádně. Se bude hýrovat jako blázen. Chtějí toho Barona. Nechtějí Barona, chtějí nám zabít Kaina. Nebo chtěli Red Buff, to je úplně stejný. To bude nás stejno, ale buď to zabijete Red Buff s Kainem, nebo nedostanete ani jedno tady. Vypadá to, že jdou toho Barona, no. Dobře, ještě ho nejdou.
Ježiši, Singere, ne! Jen toho Singera pro boha ne, jen toho Singera pro boha ne. No, tak to je jako... Tam reálně ani nebudu házet, já jsem doufal, že by třeba kdyby stihl odultit, tak mu tam hodím to, no. Ten na mě hodil to. Jsem čekal nějaký kick, že by tady šel ono nic. Teka bude kick play, nebude ani teka kick, okej. Okay. Bude měl kick nebo co? Jsem úplně čekal, jak mi tam koupne mezi všechny a... Ono pořád nic? No táhle strašně týpek. No koupil to bral, no nemáme jsme. Já tady Oriana. Jašiš, jsem se lekl, holka jedna. Lula, la papa. Tak to hodně bolelo teda jako. To bylo hodně. Co my tady děláme teďka? Jako ta Oriana má pořád ultu. Na to do fajky prostě nechci. Já jako ne. A už nemá ultu. Alala, teďka už by to možná šlo, ne? Co? Já úplně mám nutkání na tu Urianu pořád, já nevím, skákat a zabíjet jí dokola, protože to je jejich největší damage, ale asi to je dobrý nápad, když mi na QV vezme asi 80% hápek. Nebo to nevypadá moc dobře, no, já si jdu pro ty hápka jenom, hned jdu pomoct zpátky. Já nemám ani ty zvonky, já nemám to, já nemám nastakováno, to je nuda. Já, není to nuda samozřejmě, jako jo. Je docela zajímavý, že ten Bart mě baví vesměs, i když totálně dostáváme tady na zadek. Tak je to docela zajímavý, to mě jako hodně čempu takhle nebaví teda. Ježišmarja. No tak já jdu teda semka v tom případě. Nedáš mi pokoj, jo? Okej. Okay. Já teda tady úplně nevím, jak to tady vypadá teda týme. To jsem tě vyultil úplně na pytel, pardon. Omlouvám se Kikejne. My bad. Jsem doufal, že vyultím trošičku líp teda, než jsem ve skutečnosti vyultil. Půjdeme kopat nebo nepůjde? Ale kontrolka ještě dokonce, no je. Aby toho nebylo malo, jako chceme tohleto fightit, nebo chceme jako. Já si reálně myslím, že ani moc ne. Nechci to fightit, ne, já už ne. Ježiši Maria. Ještě možná, že jsem tam nebyl teďka. Já odcházím, reálně ta Urena mi dá dva spely, já jsem down. Ne, teďka kecám, tak aby stačilo kvečko jenom. Teďka vůbec by nepotřebovala nic jiného, aby mi dát. Já si s dovolením odtradám zpátky do báze, jdu si koupit toho Ferrapida, abych na tu Urenu aspoň dožal hezkým slovem. A pak ji někdo musí zabít. Reálně ten někdo bude buď to Verča nebo Adam. Verča ne? Moc? Tak Adam to bude muset smázout na dva auto a taky. Nebo na dva auto a taky jak Vejčpa a nevím úplně jaký má damage teďka. Myslím, že dost velký s tímhle buildem, když si koukám co všechno má. No asi by to teda chtělo Last Whisper, aby si Adam teda vzal. Koukám, že tam zase není. Tam děláme, je tam, dávaj ho, ok, my bad. Jsem z nějakého důvodu jako si myslel předtím, že jsem někoho viděl jít úplně někam jinam, a ono ne. Jako ne, že bychom tam mohli fajkit, to jako ne, ale mohli jsme to aspoň zkusit stínout, tomu něco pravdu, že jsem ti to vzal. Já si tady jdu vzít ještě ty zvonky, když už jsme u toho. Teďka mi docela irituje, jak i ty kempy se zobrazují jakoby to, stejnou barvou. Tak mě irituje, že nevím, jako občas na té mapě, když se podívám na rychlo, tak nevidím, jestli je to kemp, anebo jestli je to ten zvonek. Když se jako fakt nepodíváte pozorně, tak to nevidíte podle mě. Jestli zmizneme tady otek, doufám, že mi nebudou hledat teďka. To by bylo asi to poslední, co by se potřebuje. Já tady možná zůstanu a vezmu toho Infernala. Ono, kolik máme? 300? Nemám vizi, no jako nevím no, nevěřím tomu moc teda jako. To je plný. Co tady dělám? Pomoc! Kde jsem se to ocitl? Tak si to vemte no, já tam jako nejdu. Nemám možnost. Mí zase ten šen nutí, Zase ten šen nějaký dám hnedka to. OK, nemusíme ani... Tak to možná skýhneme ještě i tohle teda. Zmetku jeden šohajácký, jak to tam máte kluci holky, skinu toho Lísina. Nevím, jestli jsem jestli tam šel nebo nešel. Tady máš zlatý speedy, ježišmer, kde ten se tady vyčořil. Tohle je jako trošku kaputa, já jsem mohl dát šurelku předtím, možná i Verče. A jak jsem řekl na tu šurelku, tak jsem ji úplně zapomněl. Jakože úplně totálně jsem na ní zapomněl teďka. Papadapada. Tohle tady aspoň smázneme, OK, skinu to. Neskinu to, ale Urena nemá ultimátku, hele.
Ten Adam bez toho lázeň spodem nic nedělá, ne? Tomu šen, no, ještě tomu Šenovi celkem, no jako. Já myslím, že tomu Šenovi už nebude moc dávat. Adam zbizí na QV se chtěl jíst. Reálně jako to moc nechybilo. To půjde Adam. Jsem věděl, že půjde, Já bych to udělal tak, oni nic nešlo, že jo. Ale věděl jsem, že Adam jako nebude saveovat nic, jako v CSťách třeba. Nebo teďka vlastně ve Valorantu, že? Bude možná teďka užitečnější přirovnání. No. Úplně jako... Kudal bych Adamovi, ale dám asi jakoby divákovi. A jinak bych se zasloužil Adam i Verča podle mě. Honza teda ne. Damage jako asi měl, protože tam musel bušit tak hluchý dovrat, ne? Jako do Sinčeda. Já jsem měl větší damage. A tak Verča, tak ona potom, ale jak... Když se nám vidí tu na tom botu, tak by to bylo lepší, no. Tím se dáme, pánové, doufám, že se vám video líbilo. Vidíme se zítra nebo pozítří na streamu, tady na YouTube klasicky. A nebo u videjka, uvidíme, jak to bude úplně vycházet. Co a jak, ale v nějaký den si ten stream dáme. Mějte se pěkně a zatím, čau.